Čau lidi, dneska tady máme World of Tanks. Užijte si zábavu. Jo, mimochodem je 6 let. Napij tam debil na potíce. Ale on neví. Jo, mimochodem, tohle je můj tohle je můj ukazováček. Je na prostředníček. Vidíte to? Vidíte to? Moje tančící želva je blbá. Která už je tuhá. Ne, ještě ne. Jo je, já vám to říkám. Jmenuje se Rafael. Ale je tuhá. Neposlouchejte Je ho, to není Rafael mrtvý. My jsme ve škole dostali kamarádku Jahůdku, která se jmenuje Sárinka. Moc děkuju Agátě Šnoblové, Matyášovi Turníkovi, Matyášovi Mertlovi, Matyášovi Smíškovi, Martinu, ne, Tudákovi ne, ten je dement. Ježiš.